Ale to mě zaujalo, protože tam u toho vašnu jste neřekla, že to znamená prát, ale jako my chytřejší jsme to pochopili, když je tam ta pračka, takže to asi bude. A humor třeba? Humor mají Němci náhodou skvělý, já to nechápu, že se vždycky říká, že Němci jsou suchaři. Proto se ptám právě. Ne, jsou hrozně legrační, opravdu. No, legrační neznamená, že mají smysl pro humor. A mají ještě a mají i smysl pro humor. Jo? Jako třeba já mluvím teda německy dobře, ale občas za mě jsem třeba na jevišti a máme koncert, hrajem třeba hodinu a půl, ale když mluvím mezi písničkama, tak hrajem třeba 2 hodiny 20, protože jsem hrozně ukecaná, což by asi nikdo neřekl. A občas, když vyprávím nějakou historku, tak se do toho strašně jakoby zamotám. Ano. A najednou řeknu ten kočka a ta pes. Ta pes. A nebo spíš úplně nějaký obrat, prostě úplně něco tak zamotám a lidi se začnou hrozně smát, takže jakoby já jsem středem té legrace, když teda jsme s kapelou na turné, protože říkám absolutní blbosti. No počkejte, ty říkáte ty blbosti tady nebo v Německu? Německu. Německu. Tady teda občas taky. Jo. Vy hrozně ty věci prožíváte tělem, že jo? Ne, jo. No tady, když jste přišli, ach, to byly tohle. A teď taky, když máte tu němčinu, tak máte jiný gesta než na angličtinu. Čili máte pro každý jazyk takovou pohybovou soupravu, jako. Ale já jsem slyšela, že opravdu člověk v každém jazyce má jiný hlas. A dokonce i když někdo telefonuje, takže ten hlas změní. Já třeba mluvím normálně docela hluboko a pak, když někam volám, tak třeba řeknu, dobrý den, tady je Marta Jandová, mohl byste, bla, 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 bla. Ne, to já dělám. A pak zavěsím, o co se mluvím normálně. Ne, to já vím o sobě. Já dělám, když mě volá někdo brzo ráno, tak předstírám, že jsem dlouho vzůru. Dělám, dobré jítro, prosím, ale jsem úplně grogy. Dobré jítro, prosím, a vůbec nemůžu najít to sluchátko. A ale kdo to je hlavně? Tykáme si, vykáme si, známe se, neznáme. Ale předstírám, že jsem už dlouho rozjetý, jako, ale to je nějaký trauma z komunismu, že ten, kdo dlouho spal, tak oni ho chtěli zavřít většinou. Já mám taky takový trauma, že já pořád mám pocit, že musím dojídat. Trauma z komunismu. To já nemám trauma, já musím dojídat. Jak to? No, protože mám hlad většinou. Já i když nemám. Ale jako dojídat po někom? Ne, to ne, ale třeba když už nemůžu jíst svoje jídlo, tak vždycky, to vím, že kluci z kapely se mi už vždycky smáli a čekali, protože oni měli hlad, já už ne. Ale já už jsem bojovala třeba s něčím oni čekali, až začnou hluboce oddechovat. Ne, tak to znám důvěrně. Já s tím bojuju, trošku jsem to odstranil a vždycky, když to odnášejí, tak se na to tak teskně dívám. Ale říkal jsem si, že to nesmím dělat. Já taky dojíst všechno a ještě poslední sousto muselo být maso. Jo. No, protože v komunismu nebylo, že jo? Jo. Takže to jsem si dal stranou, no to nebylo moc, to byl jeden kousek, pak se jedlo půl hodiny a nakonec přišla ta odměna. Maso. Ráj. Ale to jsem postupně jako odboural. Ale tak vy jste taková hospodyňka, ne? Tak normálně. Vaříte? Vařím, ale manžel vaří líp. Jo. No ale tak... Já vařím takový to, co jsme se naučili, že jo, jako od maminek, od babiček a tak, když je prostě potřeba, tak já uvařím, moc na to nekoukám, ale manžel, ten si otevře ten recept, když něco dělá poprvý. A takový ten fajnšmekr. Ale už to dělá jako i rychle, dřív, když začínal před několika lety, tak řekl třeba, že oběd bude v jednu, obědali jsme třeba ve 4. A kuchyň vypadala jak po explozi nějaký, protože potřeboval prostě 20 000 hrnců a tak dál. Ale on prostě, on se to jako užívá. Furt mi pouští jaký filmy, kde se vaří. Tak jsme nějaký viděli nějaký... No to teď ale je globální jaksi trend tady. No. A takový ty střihy, ta ruka, jak vezme tu sůl, jak to pomalu dopadá, kolikrát to, že ta sůl dopadá ve slow motion. A když dopadne na ten řízek, tak to ještě udělá puf, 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 puf. Jo, takový... Takový bombičky jako. A tak tam sedíte a takhle vám tečou ty sliny. To mě nepopisujte, to znám důvěrně. Já dokonce i v dramatickém příběhu, když je scéna s jídlem, tak mě to tak rozhodí ten příběh, protože se tak soustředím na to jídlo, že zapomenu, o čem to bylo. Ale ne tak, ale zase jsou že jo, zpěvačky, které vůbec nevaří, aby je to nerušilo v tvorbě, to není váš případ. Ne, naopak. Tahle vznikla Blesku rychle. Tak to bude hit. Já jsem to konečně pochopil, protože já jsem si to četl a říkal jsem si, že vůbec nevím, o co jde a teď už je mi to úplně jasný. A to vlastně stačí. Úplně jednoduchý, že kluci si otevřeli počítače, jejich nahrávací studia, vzali kytaru, dlouho to nahrávali, pak tu basu, pak do toho hledali nějaký jako bicí, do toho, nebo hráli do klavíru bicí, ono se pak že ho převede. Ano. A pak nám posílali demáče, který už úplně jako zněli, jako kdyby měli jít na desku rovno. A pak já pošlu něco takového, že jo. No tak, ale zase na druhou stranu výsledek to ctí potom, to je důležitý, jak je výsledek. A takhle vy, když si jako můžete užít, tak co si složíte za muziku?
užít? No, jako když si děláte takový svoje potěšení muzikantský, tak to je co? Jako při skládání? No, jestli to je rock, jako, nebo myslím jako žánrově. No, tak je to takový jako poprok, přece jenom jsem ta romantická žena. Jste romantická, jo? Jak se to projevuje jako v soukromí třeba? Já se ráda starám. Vy já jsem ráda? Hrozně mazlivá třeba. Jo. Já se strašně ráda mazlím. Prosím vás. Mám ráda dotek. Jo. A to, že se strašně ráda mazlíte, jako časově, se to dá nějak vyjádřit? Co to znamená? A tak třeba tak v posteli se dobře mazlí. To já vím, ale myslel jsem, jestli jako chcete se mazlit několik hodin nebo... Není stačí tak jako občas během dne, aspoň tak třeba párkrát. Tak jako po ránu. Jako nevím přesně, kam tě míříte a co vy si myslíte. No tak hele, vy mluvíte, oni reagujou jako... Ale každý má v hlavě svůj film. To má, no, vy jste řekla několikrát denně a skončila jste u rána zatím. Dobře, tak třeba ráno, když se ráno probudím, jestli mám jít do detailů, to byste chtěl, tak třeba to začne... Nemusíte jít úplně do detailů. Jak vám to vyhovuje? Skvěle, já to... Ne, myslím, abyste to vyprávěla, jak vám to vyhovuje. To znamená ráno, chcete se pomazlit. Chci se pomazlit, potřebuji, aby mě někdo řekl, že mě má třeba rád, nebo hezký den, aspoň mi říct. Ano, třeba. To chápu, ano. A ráda se třeba obejmu, já ráda i čochám třeba k lidem. Ano. A to jsem jako viděla jeden film, kdy matka si pořád čuchala k vlasům své dcery, aby to neviděla. Tak taková nejsem úplná zase. Jo, dobře, takže to máte ráno, takovýhle nával jako. Mm-hmm. Mm-hmm. Potom jsem třeba sama, ale mám doma dva psy. Mm-hmm. Jo, pak vám to skočí na psy takhle? A to oba dva, jsou to kluci. A jeden z nich je lízač obecný, ale... já mu... Ne, ježišmarja! Ruku mu tak na nejvíc dám. Jo, to už si to motejte, jak potřebujete teď. Ukážu mi bříška oba dva, pomazlíme se, pak... Já vám naleju zatím. Já myslela, že už jdete pryč někam. Já myslím, že půjdu za chvíli, ale tohle vám ještě naleju. Půjdete mazlit. No. A možná jak to máte s tím jídlem, když vidíte jídlo ve filmu, tak když třeba vidíte nebo slyšíte o mazlení, tak třeba na to taky dostanete chuť. Já? Mm-hmm. To mě do dneška nenapadlo. To můžete zkusit. Jo. No a pak se mazlím, když se třeba vrátí dcera ze školky, tak se třeba pomazlíme. No to je jasný, to chápu, s dětičkama. Pak zas ty psy. Tak ono hodně se zvířátkama teda. No, jsou takový hodný, milý duše, ale nikomu nic neřeknu. A pak se večer vrátí teda manžel. Pak se vrátí manžel, se třeba mazlíme na gauči. Jo. A pak, když jdeme spát a dcera zrovna nespí mezi náma, nebo já jdem do strany, tak se ještě mazlíme třeba. To je hezký. No je. No ne, tak jste hodně mazlivá a to je pravda, tak vy jste říkali, jste romantická, že jo? Mazlení k tomu svým způsobem patří, svým způsobem. Svým způsobem. Ale může to mít až atletický nádech, ale dejme tomu. No a co ještě byste teda řekla o té romantice? Tak si říkáš, že se ráda starám, mám ráda takovou tu pohodu, vždycky u nás hoří svíčka třeba. Vždycky, jo? No, tak když jsme doma. A u vás to nějak zavání tím, že jste jako ideální žena asi úplně, ne? Ne, to asi ne. Máte nějaký nedostatky? Jo, mám jich pár. Jo, prosím, a co se stalo? Jsem tvrdohlavá občas. No, to je drobnost. No. Občas výbušná. Ale? Což se u toho mazlení třeba jako hodně hodí, bych řekla. Jo, vy přejdete rovnou z výbuchu do mazlení? Nebo obráceně. Zmazlení do výbuchu, no. To je ale blbý. No naopak. No ne, tak vlastně dohladí, dostane se pecku do oka, že? Já myslela výbuch emocí. Jo, takhle, emocí. Vy jste mluvil o atletice, já jsem to pojmenovala výbuch. Výbušná, jako. No, jakože je to. No, tak ale ideální žena, ne, něčím. Určitě, podstatným. Určitě. V tom podstatným. Takže ten muž, co vás má, to je vlastně výhra. Určitě. Že jo? No. Vím, no a já bych mohl poslat Ivanku do hotelu, ať se jde podívat, jestli mají volný pokoje a to, ale počkejte, druhá věc. Ale stejně by mi to bylo divný, kdybych k vám přišla domů, kdyby šlo o tom popovídat si třeba ale otázka. Dejme tomu i do toho hotelu. No. To, že vás pozvu do hotelu, může tím směrem, jak si... Stoprocentně, no právě proto. No stoprocentně ne, ale může to... Tak když jdu do pokoje, tak tam je postel a dejme tomu stolička a dvě židličky. No.
Tak jako tak, a když chci pracovat, tak tu postel fakt nepotřebuju a neplatím si pokoj za několik tisíc korun. Tak jdu do kavárny, stojí mě to 50 korun za kafe, tam s tou holkou všechno proberu, ale nezvu jí na hotelový pokoj, že jo? Pojďme si popovídat o té roli, miláčku. No ne, ale počkejte. Jako nedělejte z toho, že hotelový pokoj je rovnou jaksi místo takového sexuálního střetnutí. Tak už to být limuzína třeba, já nevím, kdy se to všechno ale tak může to být někdo, kdo v Praze nebydlí, přijede do Prahy, bude bydlet v hotelu a chtěl by se s vámi sejít a řekne, že by se s váma sešel v hotelu. Na pokoji? No s tím, že máte přijít na pokoj, že pak spolu někam půjdete třeba. Mně by to přišlo divný, ale možná už jsem moc stará na to, aby mě to přišlo normálně. No dobře, ale i tak, kdybyste tam přišla a on se začal jaksi nějak divně chovat, abyste mu mohla říct s dovolením, to si vyprošuju, chovejte se slušně. Určitě. No a tím to skončí. No tak třeba samozřejmě, kdyby tam byl nějaký opravdu takový prase. Weinstein jako. A hodil by mě na tu postel a něco by mi udělal, ale řekl by mi, jestli nikomu řekneš, jak nedostaneš tu roli. Možná v těch 20 bych si řekla, tyjo, já dostanu tu roli, pak jich dostanu 50 dalších, tak budu možná mlčet. Já nevím, vůbec nejsem pro samozřejmě, aby muži ženy a ženy muže nějak sexuálně zneužívali, to vůbec ne. Akorát mi to přijde fakt divný, že po tolika letech najednou se jakoby jako ty věci vyvěraj. Vyvěraj. No ale mě tak taky ošahával nějaký pán v akvaparku, když jsem byla mladší. Kdy to bylo, v kterém roce? Já mě bylo třeba 13, ale už jsem měla tohle. A stála jsem, čekala jsem na klouzačku a přišel pán, poslal svoje dvě děti, pak se na mě otočil, dělal mě, mě. A odjel. No on třeba nevěděl, co to je, tak si to zkoušel. A nebo to byl třeba plastický chirurg a chtěl vidět, jestli jsou umělí, nebo že jo. A to už to je docela dávno. A taky jsem... No takhle, a co on dělá dneska? Nevím, to byl nějaký cizí člověk. Tak poslal jedno dítě, druhý dítě, pak šáhl na třetí dítě a pak se šel sám sklouznul. Já on se sklouznul taky? Jo. A pak už jenom, jak jsme tam byli, to jsem byla s tátou a s bráchou. A tam byla taková ta divoká řeka. A tak já tam jezdil s těma svýma dětma a furt po mě koukal. Já se asi bál, že to řeknu tátovi. A já jsem přesně, já jsem to neřekla. Teďko, kolik mi je, teďko bych řekla tátovi a bráchovi, tamhle ten hajzl mi šahnul na prso a vím, že táta by udělal tohle. Brácha taky a že už by nikomu žádný ženský nešah na nic. No, možná by udělal jenom tohle a řekli by, to je peklo, ale taky záleží, kdo tam stojí, že jo. Ne, ale tak vy jste možná byla taková ta dívenka, co byla brzy vyvinutá. Hmm. Ta pak poutá určitou pozornost třeba i ve škole, znáte to u těch dětí. My jsme měli ve třídě taky takovou jednu a ty kluci pak se na ní koncentrují, protože je to pro ně takový první symbol ženství. No tak to se taky nedá dát do téhle kategorie mýtů. Třeba tenhle pán byl nějaký zastydlej. A on tak trošku vypadal, no. Zůstalo mu to, a ty děti možná nebyly jeho, možná asi s nima hrál, protože byli na jeho úrovni. To vy jste s toho udělala, že je jejich otec, ale on se možná klouzal s dětma, protože zůstal. Možná jenom pomáhal do tý... No, to byli kamarádi, s kterýma on chodil každý den se klouzat po to, uj, nebo jak se to dělala. On furt žil v té páté třídě, nebo kdy možná to je. Jo, možná. A druhá věc je, vy jste byla tenhle ten typ, ne? Že jste měla brzy jaksi prsa a byla jste brzy slečnou, takže to pak ty kluci, oni za to nemůžou, to jsou pudy. Ale jo, to já beru. Jo, berete to? Já to neberu, když to dělá, když to je násilím, akorát mě to přijde, že ta aféra, já to chápu, když je někdo, jako, když byl Cosby, tam taky 200 žen vlastně po několika letech ho začaly udávat, že, ale ten je prý opravdu jako, že znásilňoval pod vlivem drog a tak dál. A jsou schopní to docenit? On určitě je, třeba předevčírem, zase určitě, on mi předevčírem zase přines kytku. Zase? Mm-hmm. To už je pokolikátý? Furt, tam mi nosí často kytky. A dokonce mi včera jsem ho pozorovala, že mi vyndal z vázy, ustříhal ty konečky a dolal mi tam čerstvou vodu. Aby mi jako zůstala dlouho. Ale on takhle vaří, stará se o kytičky takhle. Je mužné jako? Je. Jo. On má svaly a... No. Dělá si manikúru třeba taky? To ne. To ne. To jako jenom dělá kvítov, tav, hotovo. No. A on má svaly jako? Jo. Má. Jo. Má. On by mě určitě ochránil, to já vím. I když je docela klidnej, takový klidnější typ, proto se k sobě hodím, já jsem ta výbušná, on je ten klidnější. Mm-hmm. Ale už to u nás taky lítalo, jako.
ta Itálie trošku. A to jsem ho viděla poprvé a to musím říct, že jak jsem byla naštvaná, viděla jsem ho, jak se rozuřil, tak jsem si nejdřív rozesmála a pak jsem na něho dostala hroznou chuť, protože to bylo tak možný prostě. Prosím vás, to je pozoruhodný. Já sedím ani nedutám tady, ale... Dut. A on se takhle rozčil, pro vás to byl zážitek, protože do té doby se to dlouho nestalo. Jako. Tak to, když se seznámíte, tak všechno je zalitý sluncem. Ano. Tak má ty růžový brýle, že jo? Minimálně první dva dny, ano. U nás to bylo trošku díl a potom... se dělo spousta hezkých věcí. No a co jste teda provedla, že se rozčílil chudák? Ježiš, to já. My hodně diskutujeme, jsme hodně ukecanej pár. Třeba. To je hezký. A hodně mluvíme a občas mě třeba totiž naštve, že on je hrozně sečtělej. Mm-hmm. A proto ví skoro o všem něco. On se má taky skvělýho pamatováka. A když mi jedno, takže ve všem vlastně jako poslouchám, říkám, ano, máš pravdu, to, ach, to jsem fakt nevěděla, že tamhle to je tak a takhle to a tamhle to ve světě. No tak to se chováte rozumně, no. A najednou on přijde a začne mi vyprávět něco o psech. V životě neměl psa, v životě. A až ty vaše. Vyženil se mnou moje dva psy. Jo. Já jsem chodila na cvičák roky, žila takovýhle věci a tak. A on mi najednou jako chce říct něco o psech. A já jsem se našla, říkala, jsem tady ta rasa, miláčku. Ta je taková amaková a vůbec, co ty víš o psech, nikdy se žádnýho neměl. A pak, když odešel, tak jsem si to rychle vygooglila. Jo. A on měl pravdu. Takže jediná věc, kde vím, že jsem lepší než on, jako tak tam tak on neumí zpívat, chudák. No proč chudák? No on je strašně nešťastný. On umí, když zpívá bez hudby, tak on třeba by zaspíval, jo. Dnes jsem byla u krauze, ale jak to dáte tu melodii, tak on začne zpívat úplně někde jinde a třeba v půlce písnice změní harmonii. Hmm. Nebo když někdy tleská, tak najednou tleská. No já potom něco, my to nemusíme mimo. Tak rozebírat, no. Ale já jsem za to vlastně hrozně vděčná, když on říká, že je hrozně nešťastný, že on by hrozně rád prostě si zaspíval někde jako ze srdce a tak. Jo, chápu. Vychodíme na koncerty, nebo jsme v autě. Si zaspívá od srdce a necelý díp, tady si nemá nemocný srdce, že? No. Třeba jdeme v autě, já se začnu smát, protože on začne úplně něco a já jenom tam, že mé ucho trpí, ale to hrozně roztomilý a on pak říká, ale mě to prostě baví, nech mě zpívat a nejvíc mě dorazila teda Maruška, naše dcera, která přišla a říkala, maminko, ten tatínek tak krásně zpívá a já jí říkala, miláčku, no promiň, moc ne a ona, ale mně se to líbí. Líbí, no, to je dcera, jak má být. Krásný. Na to má člověk ty nejbližší, aby ho podporovali, ne, aby mu říkali, že mu to nejde. Tak já jsem musela mu to říct, protože on jakoby ve všem, i s těma psama vlastně měl tu pravdu. A já jsem se naštvala a měla jsem samozřejmě pocit, že vůbec nic nevím na světě, protože on je gynekolog, takže on i o menstruaci ví víc než žena. Já prostě nemám kde ho předčit. Já nevím, on je gynekolog. No jo. A proto asi bude ten klidnej. No to je úplně klidné. Ty jsou známí tím, že jsou klidný. Všechno viděl. Já jsem vám chtěl říct, že já jsem taky romantický. Já jsem taky romantický a v něčem jsem takový jako stydlivý. V čem? No, v takových různých věcech to nepřijde takový kách to probírat, ale tak vy jste taková kurážnější asi než já. Jo, no ten hit budou vyhrávat, hele, ale ne, tak ono samozřejmě ty ženy spějou, jak jsem si všimnul, tou emancipací a tím dohledem nad tou genderovou rovností, tak k úplný soběstačnosti. On vlastně, chlap se možná dostane na slepou kolej. A tak jsem měla diskuzi s mým manželem. O tomhle tom, jo. Mm-hmm. A co říkal, on mě zajímá. Já jsem říkala, že mám spoustu kamarádek, který třeba jsou ve věku 35 let a nemají toho partnera. No. A tíká jim čas, že jo, nevědě, a nemůžou si najít chlapa a za 14 dní mu říct, hele, mě utíká čas, prosím tě, udějí mi hned to dítě, že jo. No můžou, ale to blbý, jako no. A spousta těch chlapů říká, ježišmarja, ne, já dožít musím vydělat peníze, já ještě nejsem připraven na rodinu, blabla. A můj muž by na to, říkal, že o tom četl, on čte o všem. Ano. Nějakou studii samozřejmě a ta studie právě, jak jste vyříkal, že ty ženy, jak vlastně jsou, se stávají absolutně soběstačnými, že si na všecko si vydělají, což je super, já jsem taky ráda, že si vydělám, ano, no to je že krásný, si zařídím, no. Koupím si letenky, sama si zatluču nějaký hřebík, vyměním žárovku a tak dál. Ale on říkal,
že tím vlastně ten muž je zaháněn do absolutně pasivní role. Ano. Čímž on vlastně už ani o tu ženu, proč by vlastně o ní bojoval, když stejně potom ona si zařídí všecko sama. On je takový, jakoby, tak já nevím, onuce je asi blbý slovo. A že, že ten muž si pak řekne, hele, jak já si ten život radši budu užívat. A budu prostě mít tamhle kamarádku. Stejně si to holky všechno zařídí sami, teď holky už si sami dělají děti. Já vím, jako ten chlap je na hranici toho, aby začal být chráněný. Je mi vás líto. A rodí se čím dál tím víc žen. No, ale to furt čtete, nosorožců už je jenom 500 kusů. Jo, sloni pryč a tohle. A ono, chlap už se tam přiřazuje k těmhle těm ohroženým druhům, ale zatím je to všem jedno. Protože rozpoutáváte války. Viděl jste nějaký, že by byla nějaká armáda žen, který by... To je jenom otázka času, než se objevíte v uniformách. Nebo... Ne, to je pravda, ale to je jenom otázka času, než ženy zvládnou i tohle. A to bude možná první nápad, že to chlapi dovybijou. Víte, co jsem... Je to teda, říká se právě, jak vždycky byl ten problém, no ale žena bez muže, že jo, není žádný rozmnožení prostě. No, teďko jsme u toho, že jo. Umělý oplodnění, vajíčka, jsou miliardy, jsou někde zamražený. No ne, ale tady si nikdo neuvědomuje, ty chlapi jsou čím dál méně plodný, ty jsou deprimovaný, že jo. Teď on je deprimovaný, proto je neplodný, teď zjistí, že je neplodný, toho deprimuje ještě víc. Že on je tak zdeprimovaný, že už nechce ani víc. On ví, že je neplodný, ženy chtějí být nezávislý, to jediný, jaký půvab mohl mít, ztratil. Čili on by měl být chráněný aspoň pro ty děti, aby viděli, jak vypadával chlap. Zmizne z planety. Kam spějeme? No vy nevím, ale my zo zániku. Ženy jsou na tom podle mě daleko lípe, oni jsou v takovém jaksi asertivním nástupu. No musíme se vás hýčkat. Já třeba doma zásadně nedělám už nic jako domácí práce. Nedělám. Jako domácí, pardon. Myslím jako těžký práce, jako zatlouc hřebík. Dobře, hřebík zatlouc. A to chcete, aby tyhle ponižující úkony dělal? Ne, ponižující ne, ale přece je to super, když přijete. Hele, známe ty filmy, kdy žena sama, chudinka, osamocená doma v takovém tom župánku a někdo zazvoní a přijde ten kluk s tím nářadím. Paninko! Kde vám to můžu opravit, že jo? Ježišmarja, s váma to teda je nervák jako... No. A proto si myslím, že muž se v tom vidí... Pardon, a on jde jako, to je jako řemeslník ten sobci, že jo? Řemeslník. Já se chtěl vědět, co to je za film. A vezme tu vrtačku. To vypadalo, že jste fanda na porno, jako, ale... To je jenom, já jsem takový dezorientovaný plašan. No dál. Já se na porno zásadně nekoukám. Ne, ale on takhle přijde, kde vám to můžu opravit a... Je, vy myslíte, kde on jí řekne, jestli je potřeba pročistit trubky? To jste myslel vy. To jsem nemyslel. To už jste pokrk v bahně, hele. Vy jste začala s tím, že neděláte těžký práce už doma. Nedělám. A za dobře, chvíli jste byla u tohle hnoje. Tam jste směřoval, promiňte, já jsem si myslela, že tam směřujete vy. Já ne. A proto jsem chtěla být slušná k muži, kteří vymírají, tak jsem se chtěla... Prosím vás, já jsem, když hrdličin z válku lásce hlas, já jsem z úplně jiný kategorie. Schránka poštovní na rohu ulice. To zase někdo jiný. Ne, ale dopovězte mi to, že teda doma neděláte ty těžké práce. Ne, když je jako opravdu o něco, třeba když řeknu manželovi, potřebovala bych vyvrtat díry, protože tam potřebuji dát tu polici, mohl bys mi to tam, prosím tě, já to tam potřebuji. A co si myslíš, bude tam ta polici? Proč to od něj chcete vůbec? Protože si myslím, že to ten muž chce. Vy si myslíte, že muž chce vrtat díry? No, že chce jako dokázat té ženě, takhle? Že je schopen, ano. Jako, že si vezme modrý hadry a ona slzí a říká, jsou to nádherný džuzny, co si udělá. No? No to máte teda ideály hodně u země. Tak ne, když mi třeba uvaří i nějaký skvělý jídlo a stojí tam a vidím to, jak tam dělá to v tom slow motion, ta sůl, ta ale... pap a tak. Tak taky koukám, říkám no, si. No taky, ale zatím jste se nevyhrabala z těch elementárních spotřebních jako věcí. To, že vyvrtá, když si zavolám řemeslníka, on to udělá. A proč bych si volala řemeslníka, že ano, a tak šikovného muže? Ale ten muž, jeho šikovnosti je škoda na takovýhle kraviny. To ať dělá odborník, ať tam dá hmoždinky, chemickou kotvu, ať to všechno udělá.
proč bych vařil? Já vám dám menší sbírku básní po jídle. A představuju si, že když jí v slzách dočítáte, tak řeknete, jsi šikovnej. A ne, buk, šikovnej. No a když se podíváte na takový ty studie, jak to bývalo dřív, že žena dělá ten oheň, ano. Vaří to jídlo, stará se o ty děti, ano. A muž přijde, skolí toho mamuta. Dělá, ne, ne, přijde skolí, on, je, on to, je venku, to venku, skolí venku. A přinese, jako ne doma. A přijde s tím mamutem na zádech a řekne, podívej, ženo. Ne, s chlapama ho táhnou. On ho sám neutáhne. Já to vidím poeticky, prostě. Ne, než ho musí. Svaly a udělá. Ne, tak počkejte. Tak kance, to... bivoj. Bivoj je legenda. Tu ženskou část jste popsala přesně, ta mužská je trochu jiná. On se s ostatními muži vypraví za mamutem. Jde jich celá parta. Mamut je ale svině, takže se nemusí ani vrátit. Že on nabere klem, tak vám přinesou od něj kus kožešinky, no. Od manžela, ne od mamuta. Když ho skolej mamuta, tak to oslavěj, protože mají radost, že se jim to povedlo. Za prvé, že ho vůbec našli, za druhý, že přežili, pak ho musí rozporcovat trošku, aby ho mohli stěhovat. Pak každý si vezme svůj kus, nebo po nějakých kusech to přitáhnou směrem k tomu sídlišti skalistýmu, kde bydlíte. Tam si vezme tu svoji porci a s tou teprv přijde domů. Grogy po lovu, po nervovém vypětí a čeká, že žena u ohně s malými děťátky ho radostně přivítá, protože nese potravu. Tak to vidím taky, ale... No, ale vy jste říkala, doma tlučem, tak... mamuta v pokoji. No, jako... ale kdyby třeba, ale kdyby měl toho, takže jdeme tomu, že přijde s tím mamutem, no. A teďko by najednou přišel a zjistil by, že jejich jeskyně nemá 10 metrů čtverečních, ale 150, no. Protože tam žena vykutala díry, udělala, složila stromy, udělala z nich postele a tak. No tak to není žena, to je science fiction. No, ne, to by si ale, to by si ale řekl, počkej, ona má jinýho. To je taky ono, přesně tak. Proč by si, oni když jdou na lov, tak no myslí všichni. No z jinýho kmene. Ty si taky třeba víte, jak je daleko jiný kmen? To je přes obě údolí. Já se snažím to tak nějak, no, jakoby, no. Abych... A druhá věc je, víte, jak byli oblečeni, měli jenom tu kožešinku pod tím nic, čili jakože on by se vypravil přes dvě údolí, vám tam dělat díry do obýváku a pak zase mazal přes dvě údolí zpátky, jenom abyste byla frajerka před manželem, až se vrátí grogy z lovu. Tenhle film ne. Ale co se velmi často stalo, že on chudák odešel a v takovém období se nacházíme. Za chvíli se objeví kožešina, vy si říkáte, Jaroušek se vrací, ono hovno, on je tam ten mamut. A co jí udělá? On vyvraždil ty chlapy, všechny. A přišel do toho kmene? Jde za ní. A co od ní chce? To je věc jeho a tý ženský. Mamut? No, by najednou to se setmělo, to se setmělo. A on zacpe celý ten otvor do té jeskyně. Ty kly. Ty kly tam dá až na konec. A řekne, to jsem já, Martičko. Tak já doufám, že jsem udělala obří tunel a že můžu utéct druhou stranou. Jako, jste si provrtala hory, jo. To? Ne, ne, ale já jenom tam na ty, na to jste neodpověděla, kdybych vám dal po večeři knihu veršů. To by bylo krásný. Kdybyste napsal vy třeba ještě? No. To by bylo nádherný. A já bych je třeba napsal tak právě, abych je vám dal po večeři, k tomu bych vám dal víno a řekl bych, Martičko, to je pro tebe. A musela bych si je číst v ten moment, nebo až třeba druhý den? To je zásadní. No, představa, že byste řekla, to jsi zlatej a dala to stranou. No představa, že ta kniha je takováhle veliká a já bych při té večeři... Není veliká, to je lehkej, brožovaný takový výtisk, ideální na podvečerní čtení. A jako
To by nebyla jako kniha, ale takový jenom pár veršů, který ze mě vyhřezli láskou. Ale nebyly by žádný hmoždinky a tyhle kraviny. To by bylo taky krásný, ale po 10 let po našem, po těch básničkách, bych vám to kladivo třeba přinesla. Jo, že byste mi po 10 letech řekla, ne, ty tvoje canci nezajímají, tady udělej. Ne, že bych řekla, krásný, ty tvoje canci mě fakt zajímají, ale já potřebuji dát to do poličky, můžeš mi prosím tě při... A teď je hodinový manžel a tyhle služby, co děláte? A co, když jste nějaký násilník? A proč by to byl násilník? Já budu doma. Já udělám jenom dobrý den. Tak to jo. Ale to je vaše prodloužená ruka potom. To znamená, že vy nakonec vlastně jako vyvrtáte, ale je to prodloužená ruka. Já jenom vejdu. Velíte. Velíte mu vy. Vy jste si ho objednala. Já mu jenom přijdu ukázat, kdo je tady pán. A řeknu jenom dobrý den. Zase zmiznu. To je zajímavý s váma. Co jo? No. Lekce života u Krause. No. A žádný bře... To je ponižující a ty chlapi to chudáci dělají jenom proto, že ty ženy si nesou tenhle zlozvyk z minulosti. Já si právě ale myslím, že to není ponižující, protože muži to dělat nemusí, protože ty ženy si zavolají toho hodinového manžela, pak se do něho ještě zamilujou a ten manžel přijde do prázdného bytu třeba. Já vím, a tam je dopis, budeš platit alimenty. Já vím, ale že ona se zamiluje do hodinového manžela, to je opravdu její problém. To je smůla. No ale ten chlap za to nemůže. A druhá věc je, na to je odborník, on to udělal líp, ten řemeslník. Jako, já nevím, pověsit boiler, nebo proč bych to dělal? A umíte vůbec vrtat? Jestli umím vrtat? Já vrtám, jak potřebuju. Jsem vrtal celý komunismus, tady nikdo nebyl, že? Mám úplně vyvrtaný mládí, ale... Jsem dělal všechno, tady všichni musí... Oni se vám taky chlapi posmívali, když jste nevrtala. A to my jsme neměli příklepový vrtačky a videový vrtáky. Měli jeden vrták na celý komunismus, že byl úplně tupej a furt se to takhle dělala a furt to nešlo, no a teď to bylo křivě, tak to tam narvi a nějak toto, ale to je znouze té válečný stav v podstatě, jako to nenáleží. Chlap, který je šikovný, baví ho to, tak ať si to dělá, ale proč by to měl být předpis pro gentlemana, jako? Tak pardon. Vy jste se dlouho hledali vy dva. A... Teď se tady podíváme, já mám něco, vy si pak můžete udělat kvíz pro sťárničky vzadu. My jsme jinak pořád pro kultivovanýho diváka, ale to vás nezajímá. Pane doktore, jestli se bude tohle dělat, tak pak ani nepoznáme, kolik komu je. Řeknu ten čau, Jardom, řekne mě 80, netluž do mě. No ne, protože jako člověk z toho druhého vidí. Šaty a obličej většinou. No a když to budou všichni mít tak našponovaný? Tak já vám poradím, když budete chtít teda odhadnout ten věk, tak ten krk většinou prozradí hodně. Jo. Hmm. Takže když kouknete na ten obličej, takže košili již tak eventuálně zapnout. A to se nedá ten krk taky nějak napíchat něčím, nebo? No, napíchat ne, dá se samozřejmě vytáhnout, ale... Dá se vytáhnout, máte hlavu 10 centiáků, vej. Ne, tak teda... Chodíte, to jako... Vlado Krka. Ahoj. Ne, tak to je takový ten oblíbený vtip, že vlastně tady vzadu máte šroub, který se permanentně přitahuje. A vy máte taky něco, že jste takový hladionkej? Ne, ne. Zvednu, mračím se všechno. Ne, pozor, ono, tohle ty operace, oni to trošku, že jo, to, tam je mimika ochabne trošku. No, klasický operace mimika neochabne. Ne. Když teda aplikujete klobásový jed, což je samozřejmě botulotoxin, tak ta mimika ochabne. To pak spíte s otevřenýma očima. Ano, ale vypadáte, že vám je 15. Jako zasněný dítě. No ne, tak to má tyhle úskalí, tak se tím ale ta věda jistě zaobírá, že jo? No určitě, jako musí se to píchnout dobře. Když to napícháte dobře, tak není jo, problém. Dobře. Nosy? Tak to je takový zlatý standard, ten, kdo to potřebuje. No a co se tam dělá? Je tam něco novýho? Nový dírky nebo něco? No, teď jsem zaznamenal, že třeba američtí chirurgové ty užívají nosy endoskopicky. Endoskopicky. Což znamená? No, že...
jako v žádném prostoru ještě žádný prostor. To znamená, že opravdu ta operace trvá 6-8 hodin, kdy nějakým způsobem za pomocí prostě optiky a speciální instrumentária samozřejmě pracují hodně, hodně pomalu a myslí si, že je to určitě nějaký přínosná věc. Takže tak se dají nosit. Oči, tak to jsou víčka a tyhle ty drobotiny, to nic není. A co tam je za hit teďko? V oblasti víček? No ne, oči vůbec. Třeba změnit barvu? Teď jsem zaznamenal, že nějaký čínský chirurg, tuším, že to dělá, že mění barvu očí. Jo, ale nevidíte potom, ale... On tam dá malinko kyseliny, hele, a... On udělá řez, je to teda strašně drahý, co jsem... Ne, indický to byl. A opravdu můžete mít potom krásně poměnkový oči. Poměnkový. A to slova ta dáma, co na tom byla, je to teda neskutečně drahý podle mě. Aspoň tam uváděli, že to je řádově několik desítek tisíc dolarů. Aha. A je to opravdu jakoby změna, že on tu duhovku napustí nějakou barvu a ona se no, opravdu to bude tam chytí. Ta kyselina zase. No. A poměnkový oči, no to si umím představit, to je v těch filmech o slepcích vždycky mají. Ale co ty jiné části, třeba odebírání tuku, to taky děláte? Jo, liposukce je standardní výkon. Čili tam přijde někdo, vy mu to vyhážete a zase ho zašijete? Můžete i ten tuk, protože samozřejmě tuk je cená tkáň, v tom smyslu, že si můžete třeba tím nechat zvětšit prsa nebo zadek. Jo, takhle, že si to dáte tak, sám sobě na záplaty tak, nějaký. Tak, a nebo do obličeje, když jste ztratil ten objem, jo, tak se to dá použít. Že bych řekl, tady mě vente ty faldy a dejte mi je semle. Tak. A natáhněte mi držku. A vy byste to tam mohl použít do obliče? No samozřejmě to se používá standard. Aby se mi tam nedělali beďary pak nebo něco? Ne, to se... Ne, myslím, že akne už se vám dělat nebude. Nebude, ne. Vlasy, to už není u vás? Vlasy taky samozřejmě, již dneska už zase existuje subspecializace v oblasti plastické chirurgie a to je jenom chirurg, který se věnuje jenom transplantací vlasů. Jenom vlasy. Takže dneska je robot, který samozřejmě odebere a rovnou už to implantuje, ale musí samozřejmě ten doktor u toho být, aby ho hlídal toho robota. Aby ho hlídal a ten robot tam sází a vlasy. Tak. Či vy tam přijete, on vám stáhne ty starý, dá vám nový. No, ono to právě, já jsem viděl jsem ten přístroj, a je to tak, že vlastně ono vám to tu hlavu jako změří a zjistí, kde je optimální jako brát, kde jich máte hodně, kde jich máte málo. Protože samozřejmě, když někdo přemýšlí o transplantaci vlasů, tak už ta vlasová pokrývka není úplně ideální. Nebejvá to. Když by tam chodil. Takže si ten přístroj vysloveně vybere, v kterých místech odebírá, jako. A potom tu se odebírá a dává na to nový místo. Aha, no tak já mám takovou sekačku na zahradu, ale ta teda nevyhledává, kde mám trávu, ta to seká všechno, ale dobře, tak to máme vlasy, pak co uši třeba, je tam nějaký trend? Přišívání to je dávno, ale to je nuda, že jo? Ale spousta pacientů chce zmenšit uši, samozřejmě je normální, že tak já bych mu to úplně zadělal, jako. Nebo otřísnout až punty a nazda, nebo přidělat sluchátka natvrdo do hlavy a... Takový ty, malý bílý ouška, že by měli. No. Ty uši se samozřejmě zmenšit dají, ale je tam trošku problém za cenu jizev, což samozřejmě nikdo nechce, takže většinou jakoby jim to rozumně rozmluvíme. No a jde to třeba kombinovat, že řeknu, zmenšete mi uši, na ty jizvy mi dejte tuk tady z panděra. Kombinoval a pak to zatáhněte novejma vlasama. To je práce na celý den? Je, no, ale zase ten efekt je obrovský. A pak ještě doma vysvětlit, kdo jsem, jo? To je moje fotka, miláčku. No ne, a tenhle ta proměna, taky to tam přece působí nějakou psychickou odezvu, ne? Když... Teď myslíte u toho transsexuál? Ne, transsexuál, to je vážná věc, ale tady ty úpravy, že jo, tak ta žena si nechá udělat tohleto a třeba přijde doma, tomu může se to třeba nelíbí. Řekno, co to máš tady? Tak mám samozřejmě pacientky, jejichž manžel je zásadně samozřejmě proti. No, jo? No a co s tím? No tak já říkám, to si musíte vybojovat sama doma. Jako ne, nepřišla vám někdy, že měla doma Bengály, to chce zpátky? A dokonce tak. Byla třeba malinko odřena? Jsou samozřejmě věci vratné a věci nevratné. No já to nejde. Tak většina věcí jde vrátit zpátky. Jo. Mm. No ne, protože ten muž to nevidí, dokud s tím nepřijde. Si to představuji, že přijde, ahoj, tak už to má hotový. Tak já si myslím, že když to děláte rozumně a s citem, tak si myslím, že jako ten výsledek je. No a pak jsem četl, že oni musí ty lidi projít taky psychologickou přípravou, protože se stalo, že tak. Pak z toho byli
Ta proměna je poměrně dlouhá, tam trvá vlastně takovou tu návštěvu toho sexuologa až vlastně do té schválení komise minimálně 2-3 roky. Hmm. Jo? Takže tam vlastně chodíte k sexuologovi, máte psychologické pohovory, zkusíte se převlíct do toho šatu toho svého pohlaví, vyrazit ven, schodit si nakoupit, aha, na úřad, změníme vám jméno. A vy se samozřejmě snažíte jakoby žít jako zkusit ten... Zkusit si to, jestli vám to bude vyhovovat, protože nemusí to vždycky vyhovovat. Že? To si nemyslím, že většinou, když opravdu se ten pacient takhle rozhodne, tak opravdu to tak je. Jakože si někdo řekne, dneska budu chlap a zítra ženská. Ne, to nemyslím. To... Ale on je pak šťastný, když se to povede, ne ten člověk? Nebo... Určitě jim to strašně změní život. Jo. Si představte, že byste byl uvězněný v cizím těle a chtěl byste být někdo jiný. Ne, to si umím představit, ale je to asi dost jaksi nápor na psychiku. Je to ohromně prostě, jako, než s tím jako vyjdete vůbec na povrch, tak se samozřejmě ty lidi strašně trápí v sobě, často se po sebe poškozují, takže vidíte samozřejmě typický transsexuál, mladý, řezný rány na předloktí, jo, jak si samozřejmě jako nesnáší ten svůj genitál a tak dále. Aha. Takže to je poměrně jako složitý a rozhodně nezávidění hodná role teda. Dolejte? Mm-hmm. Jako chlapi silikon. Chtějí mít lejtka? No, jasně. A když nechcete trávit řadu hodin v posilovně, tak... Jo, a ještě bych si mohl nechat udělat zadek jako svalnatý. Taky. Taky? Taky. Čili já bych se vrátil domů úplně vyšpulený. A asi tak o 5 kilo silikonu víc teda. O 5 kilo silikonu víc, ale přišel bych domů jako grizzly. Tak. Pekáč, zadek. Prsa, zadek, prsa, lejtka. Zadek, a nakonec bych ukázal ty lejtka. Tak. Bych řekl, to není všechno, ale... A prdli by mi nohavice. A nebo pak byl ruský pekáč buchet a to je to, když jdete prostě k plotu a takhle se na ní navalíte, tak ho máte taky. Jo. A třeba přišel někdo fakt jako s velkým břichem a chtěl na to ten pekáč buchet? Ne, jako to zase... To už je v karkulce, ale v podstatě. Už je v pohádce. To vypadá, že jde s košem potom nepřetržit. Ne, tak zase musí to mít nějaký jako meze, nějaký hranice. No, musím říct, že pekáč jsem zatím nedělal, ale v té Americe se jako standardně dělá. Já mám za sebou určitě implantáty, takový ty atypický dojíždí a prsní svaly u chlapu. No. To je taky taková, jako by v České republice málo... Jakože má vymakaný prsa, jako... Tak. Že máte vlastně anatomický implantát, který tam strčíte a nemusíte, máte krásně vyrýsovaný prsní svaly. Je na to nějaký čidlo, že by si člověk změřil, kolik má ten druhý na sobě těch umělých hmot, jako? No. Že by mě to písklo, prsa, pekáč, zadek, všechno umělý. Jsou implantáty, které jsou čipované. No. Tak to samozřejmě, ale zatím jenom u ženských. Ale u ženských už, jako třeba na mobilu bych to možná časem zjistil. To bude aplikace na to. Se bude jmenovat Žena vedle, hele. Ježišmar. To bude novinka. Se mi líbila, ona po generálce, člověk. To bude ještě očipovaná, to bude NFCčko, nebo jak se to jmenuje. Vy jsi nám mohl dělat PR normálně. No, to bude, přes tu ženu bude možný zaplatit, udělat bankovní operaci. Mohla byste jít ke mně, abych potřeba něco zaplatit. No ne, tak ale ty muži byli takový opomíjený, ale jak je vidět, tak se dostávají do hry, že jo? To určitě jo. Mám, ale i ten implantát je věc, to znamená, že při nějakém samozřejmě traumatu nebo cokoliv může samozřejmě ten implantát prasknout. Ale co když si omylem sednu na hřebík? A vyfouknu si půlku zadku. No, on ten gel vevnitř je takzvaný kohezivní. To znamená, no, že mi to vyteče jako... do kalhot ještě. Ne, on drží takovou jistou... Čili já odcházím, mám půlku zadku a mokrý kalhoty a říkám, já jdu volat frajerovi a... Ježiš. No ne, takže když máte hřebík, tak samozřejmě přijdete a já vemu kus za kus a vyměním vám, dávám novej. Novou půlku. Velikost děláte, jako na kolo takový ty. Ne, to se ne. I když... To si můžete koupit domů malou lepící soupravu pro večírky. Že si vydržíte 2-3 hodiny, no jako autor, guma na dojetí. Jo.
zadek na dojetí a musíte k frajerovi, on vám to opraví. A velikosti zadku a to není problém, abyste mi pak neřekl, já mám jenom o číslo větší. No, začíná to od 215. 215? 215, to je nejmenší 215 zadek? Mililitrů, to je nejmenší zadek. Jo, vy to máte na ty mililitry. Na ty mililitry. 215, jo. A tam ten největší je okolo 500. 500, to už je pěkné půl litr, jo. To je, a teď to záleží, už je Yamaha vlastně, jako. Když dám 5 kilo, tak jo, a teď záleží, jaký jestli. Ano, jako vy máte 5 kilo? Ne, jo, jako, že ho máte. Já byste řekl, já mám 5 kilo. Já myslím, normálně, jako. Já myslím, že jste si sám udělal 5 kilo zdarma. Ne, ale že tam... Tam si můžeme vybírat, takže mám jednu pacientku z Anglie, která právě má, myslím, že 290 a chce právě tu 500. Chce 5 a proč? Aha, ona má černocha přítele. Tam je taky taková jistá... Já chce teda, tak, aby... tam je jo, taky samozřejmě... A pak se s ním rozejde a zpátky na 300. I to je možný. A ona chtěla... si má 4 děti, tak asi. A co kdybych chtěla 150? Ty se nedělají. Nebo se takhle nedělají. Na zakázku se nechá udělat úplně lecos. Jo, ale to je moc malý. 150 to je? 150. Počkejte, vy jste říkal, že nejmenší je kolik? Nejmenší 215. 215, to znamená, to jsou obě půlky, jo? Jedna. Jo, jedna 215. Jedna 215. Čili to 5 kilo, to jsou 2 500. Tak, no tak proto říkám, když si to necháte všechno, tak je to ve finále 5 kilo silikonu navíc, jako. Pane, jo, to sotva jde, ale zadek má nádherný. Tak. No ale leze s tím jak brouk, ne? No těch prvních pár dní, jo, pak samozřejmě si vezme nějaký hezký prostě elasták, nějaký pěkný legíny a jede dělat díru do světa. Já vím, no a co třeba překračuje šuter nebo něco? Nehrozí, že to prdne nebo tak? Když jako musí zvednout nohu nebo... Ne, tak jako to je pod svalem, to jako vy to nevidíte, jako akorát teda vidíte velký zadek, jako, ale nevidíte. Tak se vytahá, ne, trošku. Vytahá, povolí to, takže ono je to taky jako přirozený. Jako. Takže když chce ten menší zadek, tak pak musí tak i kůže. Pak je samozřejmě problém, že ji třeba ubrat kůži. Ne? Dobře, a kůže, prsa, všechno, do kolika let? To pak už to nejde od určitýho věku. Jako do kolika já to dokážu šponovat, ne. Nebo jakoby fyziologicky, dokdy to vydrží? No tak do kolika vy schválně. No, mám jednu pacientku a tý byl 87. 87. A co jste jí šponoval? Obličej. Obliče? Aha, ona říkala, já když jezdím s těma 60 na tu dovolenou, tak oni se mi smějou, že jsem nejstarší. Tak mají pravdu, ale... A to jste jí jako natahoval jako kůži, jo? No, vyhlazoval obličej, aby měla... Aby a není neměla... to divný, že 87 a má vyhlazený obličej, vypadá... Tak ona to byla velmi, velmi aktivní dáma, takže tam samozřejmě jako věk je pouze jako relativní. Já vím, no, ale pak přijde stařec a má na hlavě dítě tady, nebo... Tak. Sotva jde, hele, To vypadá, že jde na maškarní. Nebo... Ne, já si myslím, že když se to udělá dobře a poctivě, takže ta změna je samozřejmě ku prospěchu a není to žádná bizarnost nebo pitoresknost, která by nějakým způsobem... A dá se udělat u vás takový to, že se k vám přijde a řekne se, já to nechám na vás? Ale ono se to scvrklo, aspoň co já pamatuju, že ten farář se staral o kostel a o ty svoji farnost a opravovali kostely vždycky. Všechno chudáci dělali faráři, nebo museli na to schánět řemeslníky. To se zlepšilo dneska už? Mimochodem, to vám k tomu něco řeknu. No. Je to pár let zpátky, co i k nám farářům dospělo takové ty podpisy bezpečnosti práce. No. A dočetl jsem se to, to vzešlo z biskupství, že jedna z rizikových věcí je práce ve výškách. No to je určitě. Tak jsem nevěděl, jestli to znamená na střeše, nebo jestli to tak silná meditace, že jo, se mi něco nestalo. Jako, jo, že vlastně není dobrý vůbec myslet na výšku možná. No ale jak se na to koukají, tak vy jste katolický kněz? Ano. Tak jak se na to koukají v církvi? Vy jste takovej, bych řekl, na ty poměry český, katolický, takový poměrně renesančně mnohovrstevnej. To vám děkuji. To děláte hodně. Snad toho není víc. Ne, tak ne. Moc, abych zase nezvládal to hlavní. Ne, tak já myslím, že nejsem jediný. Když jsem říkal toho molekulárního biologa, no. Tak jeden z nich je Marek Orkovácha, to je poměrně známý člověk. No. A takových lidí je spousta, kteří něco dělají, ale já jsem za to rád, no tak jako jak se na mě dívají, no tak to se musíte zeptat jich, ale snad. No, tak mám tam podezření, že některý, ne, nenávidí, ale že některý si budou říkat, že byste se měl soustředit na ten výkon toho kněžství a to. Ono to, zprávy té vaší farnosti. A vždycky se někdo takový objeví a asi má i trochu pravdu, že člověk musí vědět, já to taky musím vědět, že ta farnost tam má být farářem a ona nesmí trpět tím, že dělám jiné věci. A prosím vás, vy jste studoval žurnalistiku, sociologii a teologii. A jak jste to, jakým pořadí jste to dělal?
Nejprve teologii, protože knězem jsem chtěl být od svých 16 a to se nezměnilo. Pak jsem tak měl taková různá přerušení na teologii a udělal jsem si tu žurnalistiku, takže to jsem skončil dřív, než jsem skončil tu teologii. No, jo, jsi si tak jako odbočil do žurnalistiky a vrátil se zpátky. Jo. A ta sociologie, to není tak úplně jako asi na uvádění úplně moc, protože tu jsem nedodělal. Protože jsem šel na doktorát v Brně na Fakultu sociálních studií, absolvoval jsem si snad všechny ty hnusné zkoušky všeliký, ale pak došlo k tomu, že bych musel psát disertační práci. A to už. Já mám pro vás plný pochopení, mně se to málem stalo s Gimplem tohle. Jo. Já jsem s vypětím všech sil a na několik pokusů. Člověk pak už je grogy, když dlouho studuje, že jo. No, ale jste pak i moderoval v rádiu, že jo? Jo, to s tím souviselo, to bylo v roce 1995, když mě bylo těch asi 20 plus minus a začalo tehdy vysílat Rádio Proglas, jo. A to byla úplná novinka, jsem tomu moc nevěřil, tomu projektu, jsem si říkal, no tak křesťanské rádio je do dneška, jako podivu, funguje a funguje velmi dobře, bych řekl. Ale tenkrát jako to byl takový jako taková neznámá věc a protože to byl nadšenecký projekt a nebylo moc peněz, že, takže tam šla spousta lidí, kteří byli jako já třeba, kteří neměli absolutně žádné zkušenosti, dostali možnost sednout si za ten mikrofon. Takže to přinášelo ten jistý amatérismus na jedné straně, ale i tu možnost na druhé straně a mě to jako chytlo. Vás to chytlo? No ale tak vy jste, no a v té vaší farnosti, jak tam se to vyvíjí? Jako co myslíte? Věřící třeba, ubejvaj, přibejvaj. Jsou. No. Oba dva, jo? je to malá farnost, je nás tam asi 150 v neděli v kostele, tak... Tak to hezky. Jo, ale s tím, že to je poměrně nedaleko Brna, takže se tam projevuje stejný efekt jako všude jinde, že hromada mladých lidí i dospěláků třeba, mladí lidi studují v Brně většinou. Ano. Dospělí lidi tam taky často pracují, takže tam se přes týden dost vylidňuje, no. Takže možná to je taky ta věc a to za to díky biskupovi, že mi tu možnost dal jít do této farnosti, která mi umožňuje i věnovat se třeba dokumentu, protože já jsem vlastně nejvíc potřeba o víkendu ve farnosti. Jo, že během týdne to není náročný. Ale hlavně o víkendu. No a chystáte nějaký další dokument? Jo, chystáme něco. Udělejte tak... něco o tom biskupovi. Ale pravdu takovou. On není moc mluvný. Není mluvné? Tak to udělejte s muzikou jenom. Jo. Víte co, tam bude chodit von louky a tak, a k tomu dáte muziku a tak. Pak řeknete, ať něco řekne. Vy byste se na to díval? Prosím? Vy byste se díval na to? Asi ne. Ale je jich hodně takových dokumentů. Ne, ale to je dobrý taky na něj, jako jemu to udělá radost, že o něm děláte dokument. Ale já už jsem pár věcí s ním točil. Jo. Ale myslím si, že to, co mělo být řečeno, řečeno bylo. Celkem jako... Teď třeba se věnuju několika projektům, ale jeden, mě vůbec v poslední době, ono to mělo takový vývoj. Já jsem začal v rozhlase, pak to bylo víc v televizi v České a teď je to zase víc v rozhlase. A ten rozhlas mě baví mě stále víc. A teď jsme rozjeli takový projekt v Českém rozhlasu, dokumentární seriál osmidílný, který se jmenuje Pracovně poločas. Aha. A točí to 4 dokumentaristi, Téa Remundová, Slobodan Karadun, Jedna Aha. Gogola a já. Ano. A jako 2 ženy, 2 muži, ano. Zhruba v tom stejném věku, po 40 někdy, a máme pocit, že jsme v takovém tom poločase, že už máme něco za sebou a snad možná třeba ještě i jednou tolik před sebou a že to je doba, kdy se hodně věcí láme, buď prohlubuje, nebo někdy i bourá ve vztazích a v životě Aha. a tak. A říkali jsme si, že by nás to zajímalo, a to je to genderové téma zase, jo. Že nechť Téa se Slobodankou, oni točí 4 dokumenty a my s Honzou točíme taky 4 dokumenty a my jsme se s Jendou rozhodli, že to uděláme tak, že budeme dvojautoři, že všechny 4 natočíme společně. Společně. On jako, tak jsme si tak jako předem definovali ty role, že Jenda Gogola je ten relativista a skeptik a já jsem samozřejmě z profese, že jo, ten konzervativní zastánce trvalých a pevných hodnot. A už teď nás občas překvapuje, že jak si občas ty role prohazujeme. No. Jo, je to dobrý. Člověk umí
i v dobré víře velmi dobře manipulovat, protože vidím, jak by to mělo být a že bych chtěl, aby byli spolu. A samozřejmě člověk, jako můžu je nasměrovat a vlastně jim to vyřeším já, ale tím to nevyřeším samozřejmě. On to možná vydrží týden nebo jeden den, to nejde. To znamená, jako já jsem tam od toho, abych je doprovázal v tom, aby se ty věci pojmenovali oni dva. Ale co je ještě důležitý, já jsem taky kněz, že to považuji jako... Ten rozdíl mezi, dejme tomu, poradcem manželským a knězem je v tom, že moje role je přinášet jim i tu svátostnou boží milost. Jo, a o to se snažím. Velice často to je třeba i u svátosti smíření, tedy lidově řečeno u zpovědi, jo, že to je vstah mezi tím člověkem a Hospodinem. A často se mi stává to, že naslouchám, co říká, nechám ho domluvit, a teď mi vleze někde do hlavy, do těla nějaká věta nebo něco, tak on skončí, ten někdo, já tu větu řeknu a on se složí jako v dobrém, jo? Že to je přesně to, co měl slyšet. A třeba to není úplně to, co říkal. Jo? A to není ze mě, že jo? Jo, vy jste tam prostředník.